Rok na vsi. Když si na všechno vzpomenu, co dojmu má dítě na takové vesnici? Zima. To chodí Mikuláš s čertem. Čert je velice vlivná osobnost. Ještě jako profesor jsem dělal svým dětem Mikuláše. Pak máte Vánoce a Koledy. K nám jezdil Bůh ví, odkud člověk s Betlémem. To byla podívaná pro celou vesnici. Potom tři králové a o opustě maškary. Pořád se má dítě načtěšit. Nejvíc nadraní peří. Tehdy se sešlo a sesedlo až dvacet lidí. To bylo povídaček. My děcka jsme se štípali a aby abychom neusnuli a nepřišli o nějakou tu strašidelnou historku. A pak se rozdávali koláče nebo placky. Sotva přijde jaro, první věc je schodit boty. Ještě býval let a už jsme běhali bosky jak uschne země, začne se vysoká sezóna her s fazolemi nebo s palestrou. Míč, my jsme říkali habán, byl velká vzácnost, když měl v sobě trochu gumilastiky, aby odskakoval od země nebo od zdi. Gumilastika, to byla pro nás drahá mast. A tož, kde jsme na nějakou kápli, uřízli jsme ji, a dělali z ní habán. A už zas byly velikonoce. To jsme běhali s klapačkami. O velikonočním pondělí na mrskut chodili jsme s pletenou žilou šlehat děvčata a koledovat o vajíčka. I vzkříšení je veliký svátek, největší ovšem v Hodoníně, protože tam stávali u božího hrobu dva dragouni s tasenými šavlemi. Na těch jsem mohl oči nechat. Tak je v máji procesí a litány je po polích, aby byla úroda. Jsou vizitace, kdy se sjedou faráři z okolí i s děkanem na trachtaci. Celý týden kuchařky napřed pekli a smažili a my, kluci ministranti, jsme jim nosili na stůl. Nebo oheň na vsi. To je také pro kluky svátek. Když jsme seděli ve škole, sotva jsme zaslechli zvonění a troubení, vyskákali jsme okny, děvčata vyběhla dveřmi. Ve školní jízbě byla kachlová kamna, z nich jsme vytáhli pár kachlíků a tou dírou jsme utíkali ven. Někdy si kluk udělá svátek sám, jde za školu. Zvlášť můj bratr Martin rád chodil za školu. Pak jsme ho hledali po celých Čejkovicích. Když jde kluk za školu, zažije takový zvláštní, skoro stísňující pocit toho ticha v obci, protože ostatní chasa sedí ve škole ve škamnech. Přijdou vojáci do dědiny, zase událost. Veliký svátek je stavění máje o My kluci jsme pak na ní zkoušeli vylézt. O si dorostlí chlapci volili svého starostu stárka a stárku a pak chodili po vsi vybírat, co kde dostali kuřata, koláče nebo víno. Někdy přijeli komedianti a napjali si na návsi provaz pro své kumšty. My kluci jsme to pak dělali po nich, chodili jsme po zahradní zdi nebo po kalenici domů, třeba i na kostelní střeše. Tak spadnout bylo navěky, amen, ale nespadli jsme. Zvláštní svátek na vsi je pohřeb, zvlášť když je s muzikou. V té veliké účasti spoluobčanů, a hlavně spoluobčanek, je pěkný cit, ale ovšem také vítaná příležitost nechat práce a něco si popovídat. K nám byla přifařena obec Podvorov. Když odtamtud přišel pohřeb, položili neboštíka před křížem u kostela a šli se do protější hospody ohřát dokud se pan děkan nebo kaplan neoblékl. Jeden musel venku číhat, až se velebný pán objeví, aby honem dopili a zvedli rakev. My kluci ministranti jsme zatím venku mrzli a počítali, co na hřbitově dostaneme. V nejlepším případě to byl čtyrák, když to byl jen krejcar, byli jsme, to se rozumí, nespokojeni a dovedli jsme si ulevit špičatým slovem. Podzim, to jsou ohníčky a vynobraní. Vaří se povidla, den a noc a i déle se míchají trnky nad ohněm. Přitom se moc nevypravuje, ale tím víc kluci olizují vařečku. Při kopání brambor jsem musel někdy až do tmy hlídat a já se tak bál klekanice. Ovoce se nehlídalo. Nebylo proč, ještě bylo zelené a už jsme je otrhali. Tehdy byl ovocný strom hospodáři, hleda přítěží. Ovoce se ani nepovažovalo za potravu. Na to museli přijít teprve učenci s těmi vitamíny. Za to, Vinohrady se hlídali přísně, hlídač měl pušku. Snad právě to nás ponoukalo, abychom chodili na hrozny. To se nás srotilo až dvacet a hleděli jsme, jak hlídače přelstít. Výpravu vedli hoši, kteří sami doma u rodičů měli vinice, jak se říká, kradené ovoce nejlíp chutná to se rozumí, jen jsem došel domů a naši už věděli, kde jsem byl. Otec namočil provaz do vody, aby líp při výplatě přilehl, ale matka trest zažehnala. Jenže den potom přišel hlídač žalovat do školy a ukazoval ten, ten a ten tam byli a žádná výmluva nepomohla. Museli jsme na lavici a učitel nebo kaplan nám odměřili pěta dvacet. No ano, i pan kaplan. Jak je ten rok na vsi krásně a bohatě rozčleněn, přírodně i nábožensky. Celý život na vsi je obřadnější než ve městě, je jako zasazen do náboženského rámu. Nevadí, že jsou to na mnoze pozůstatky ještě z pohanství. Ty všechny zvyky mají ráz institucí. Život je jimi regulován, stává se řádem. Kdo v něčem poruší panující řád, toho se lidé téměř štítí. Například byl takový nepsaný předpis, že si každá rodina sama dělá chleba. To se už ve tři hodiny ráno vstávalo. Mouka pod večer zadělaná se kopistí mísila v díži. Co práce s tím bylo? Musela se vytopit pec a pohrablem vyčistit. Pak se s chlebem nebo po něm napekly placky z chlebového těsta pekanče, nebo, jak vy říkáte, poplamenice, panečku, to byla z oškvarky dobrota. Tož, která hospodyně chleba nepekla, ale kupovala, ta byla přímo v opovržení u ostatních. Myslím, že u nás na venkově se teď už chléb skoro obecně kupuje. I na vsi se ten starý řád mění. Neděle ta udává také takový obřadný rytmus života. Podnes nedělí světím. Když jsem dospíval, študoval jsem vědomě ten život na vsi. Býval jsem na prázdninách v kloboukách u Brna a tehdy, to jsem byl univerzitánem ve Vídni, Chtěl jsem napsat román o životě dědiny. Tamní doktor, zajímavý člověk, měl být hrdinou a osou románu, a kolem něho se měla rozvíjet kronika psy. Ještě nedávno jsem našel několik listů z toho svého pokusu. Později, když jsem býval na bystričce, na prázdninách. Také jsem rok za rokem pozoroval, jak a čím taková ves žije. Kdyby naši doktoři, kněží a učitelé chtěli a dovedli pozorovat ten život na vsi, co by tu bylo zajímavého materiálu. Pastoři v Německu již vydali takové publikace. Nám to chybí. Aspoň, že máme pozorování romanopisců Holečka, Bára, Herbena, Mrštíků, Terezy Novákové, Šoltésové. Dnes se ten život na vsi z gruntu mění, ale na to naši spisovatelé jaksi neberou. Bože, co je to u nás v dědinách i městech ještě nepoznaného života? Nejen práce rolníková, ale celý život je regulován podnebím, měnou zimy a tepla, konec konců slunkem, poměrem země ke slunku. A přece o slunku lidé méně přemýšlejí než o měsíci. Třeba že si měsíc svítí jen světlem od slunka vypůjčeným, ale na slunko se nemůžeš dívat jak na měsíc. Nevábí být tolik, protože svítí pořád a je stejné, kdežto měsíc v úplňku je jen chvilku a stále mění svou formu. Jsme to my lidé divní, divní povrchníci. Ale ovšem noc má pro člověka jiný význam než den, a tak i měsíc požívá zvláštního renomé, Myslím, že se v našich národních písních měsíc častěji opěvuje než slunko. Pravda, my mluvíme o měsíčku a sluníčku. To Němci a jiní tak nedovedou. O dětství a výchově Já bych to schrnul tak. Dítěti, je první a hlavní školou rodina. A rodina, to se rozumí, ta míň vychová a vyučí dítě tím, co mu přikazuje nebo zapovídá. U nás je ve všem i v rodině příliš mnoho kázání, jako spíš tím, co dítě doma vidí. Tedy, jací jsou rodiče matka i otec, jaký mají poměr k sobě a k okolí, to má největší vliv na dítě. Prosím vás, když takové děcko doma pozoruje nesoulad a hádky rodičů, hrubost, neúctu, nepravdivost, jak může z něho nepřemůželi to v sobě úsilím být slušný člověk. Ono se říká, čím hrneček navře, tím páchne. To platí i o rodině. Stejně důležitý je poměr dětí mezi sebou, starších k mladším. Myslím, že není dobře být jedináčkem. Mezi sourozenci platí přirozené právo starešinství. Starší vede, mladší ho poslouchají nebo aspoň napodobují. A zas máte poměr sester a bratří, starší bratr své sestry chrání, starší sestra je menším sourozencům skoro maminkou. Tak máte už mezi dětmi předobrazení dospělého života. Potom tu máte příbuzné, kmotry, sousedy a jejich vliv, to všecko ve své plnosti a konkrétnosti představuje výchovný vliv rodu. Staré řády, organizovaný rod nebo zádruha, zanikly, ale jejich pořádky trvají v jiné, volnější formě a působí na utváření dítěte. Ten bližší okruh příbuzných, to jsou první lidé, se kterými dítě přijde do styku a které pozoruje, někdy až příliš dobře pozoruje. Mně se nejvíc líbil můj strýc, pekař v hustopečích. Byl sice dost hrubý, byl ženu i děti, ale jinak takový pevný, rozšafný, pracovitý člověk. Slovák z Cáhnova, tehdy poněmčovaného. Mně již tenkrát v hustopečích zajímalo, Jakže se mohl ze Slováka stát Němec, hustopečský občan? Když jsem byl později na gymnáziu, zašel jsem jednou o prázdninách k těm svým příbuzným v Cáhnově, abych to přenárodňování pozoroval. Vliv školy není jenom didaktický, ale i mravní. Dítě prokoukne svého učitele, jeli li hrubý, nespravedlivý, ledabilý. Vidí, jak se chová ke svým představeným, například inspektorovi při inspekci, k panu starostovi, k panu děkanovi. To všechno má pak vliv na povahu i mravní přesvědčení dítěte. Pak máte vliv spolužáků a spolužaček. Co se tu zaskříží rodinných? A sociálních momentů. U nás byla koedukace z nouze. Byla jedna světnice pro všechny, na jedné straně hoší, na druhé děvčata, ale přitom dva světy pro sebe. Potom si ho najde kamaráda, s tím je pořád pohromadě, tomu se svěřuje, z toho si i bere příklad. Ty své kamarády během let mění, jako by doplňoval a korigoval svou prvotní volbu. Hotovým zjevením pro dítě jsou školní sbírky a knihy. V Čejkovicích jsem dostával knihy od pátara Satory, hlavně překlady z Nýrice a knížky z dědictví. O školních sbírkách u nás nebylo zdání, až na reálce jsem poznal malý fyzikální kabinet. Zbíral jsem brouky a dělal si herbář. Co pro dítě znamená, může vlastní kraj poznat podle sbírek nerostů, rostlin a vycpaných zvířat? Arci, že takové vyučování je také otázkou peněz. Nyť, ve vsi dostatečnou školu, mít dost učitelů, v mé době jsem o učitelkách ani neslyšel, a k tomu rozličné sbírky a knížky, dnes už by každá škola mohla mít tolik takových pomůcek, jen mít na to dost peněz, jen umět ty peníze na to věnovat. A Knížek pro děti. My si říkáme národ Komenského a máme tak málo literatury pro děti. A ještě miňte, dobré, moc jsem se o tom nauvažoval, jak to, odkud ten nedostatek. A to je nedostatek i mravní. Většina naší dětské literatury, to je fádní moralizování. Spisovatelé a spisovatelky se nutí do takzvané popularizace a jakéhosi žvatlání, ale nemají dost té psychologie, aby pochopili dětskou duši, její opravdovost a rozumovost při vší naivitě, její zájmy a horizont. Bývá mi trapné, když někam přijedu a tam mě osloví dítě ne svými slovy, ale velkými, patetickými slovy, která mu vkládají do úst dorostlí. Dítě by takových slov jak živo neužilo. Naše společnost, to je právě vidět na té její dětské literatuře, dětí ještě dost nemiluje. Ty, když se s nimi mazlí, Jo, ja, tož ty všechny vlivy, od rodiny až po školu a četbu, působí na výchovu dítěte. Co tu je složek? Reformovat výchovu dětí to neznamená jen zdokonalovat tu didaktiku ve škole, to znamená reformovat i život nás dospělých. My jsme půda, ze které rostou. Nové generace. Záleží hodně na nás, budou-li lepší nebo šťastnější. Ten saský ministr měl pravdu, když řekl deputaci, která k němu přišla s návrhy o výchově dětí, že mu výchova dětí starostí nedělá, jen výchova dospělých. A zase a stále ta otázka peněz. Vemte si výchovu ze stránky zdravotní, výchovu dětí úchylných nebo méně nadaných, výchovu dětí spustlých. Říká se, že dobrá škola ušetří peníze za kriminál, špitál a chudobinec. Dobrá výchova a dobré učení má být co nejindividuálnější, tom děláme u nás řadu pokusů, ale já bych jich dělal ještě víc. Ale právě individualizace školy vyžaduje těch peněz. Vemte si také sociální problém ve výchově. Děti jsou nejstrašnější memento pauperismu. Bída a nouze to není jen to nedostatečné stravování a šacení, ale to hrozné bydlení. V létě je hej, ale v zimě celá a četná rodina pohromadě v jedné světnici. Jaké vnímá dítě intimní a často hrozné zkušenosti a jak ty zkušenosti jsou hlubší a osudovější. Než to abstraktní kantorování ve škole a kázání jednou za týden v kostele. Sociální otázka je zvlášť otázkou výchovy. Otázka dětského zdraví. Já ani nechápu, že dosud nepamatujeme dost na hřiště, koupaliště a parky pro děti. Čím chudší čtvrt, tím víc jich má být, protože tam je dětí víc. Říkáte, že při správném kropení můžeme mít stejná travnatá hřiště jako v Anglii. Zazde o to mít na to peníze, to jest ukládat peníze do dětí. To je ta nejúčelnější investice. Rozumí se, že je rozdíl venkova města. Na vsi je celá obec a okolí klukových hřištěm. To jsou problémy výchovy. Vedle nich máte problémy didaktiky, jak čemu vyučovat. Dobře, že se o nich hodně uvažuje. Hned na prvním místě náboženství. Mně už jako chlapci bývalo směšné když na vysvědčení dávali známku z náboženství. Co je to? Známka z toho, jak kluk odříkává katechism? Ale to přece není náboženství. To, čemu se říká náboženská otázka, to je také a ve velké míře otázka školy. Ale zas ne jenom školy. Je to otázka celého života. Žijeme v době rozhodně přechodné. Prožíváme v hlubokou náboženskou krizi. Skepse a náboženský indiferentism vlastní nevěrectví není skepse, ale lhostejnost. Dotýká se přirozeně i dítěte. Krize je právě všeobecná. Je i v rodinách. Obyčejně vidíte, že se otcové chovají nábožensky vlažněji než matky. Dítě má dojem, že náboženství je jaksi pro ženy a děti. Proto je schazuje, jak začne dospívat. A pokud běží obliv školy, i když učitel nevystupuje proti církevně, Dostává dítě už od první třídy nepoměrně víc poučení a dojmů vědeckých než náboženských. A ty dojmy to vědecké vědění, důsledně domyšlené, vede dítě a školáka k náboženským pochybnostem. Ve školách, v duších naší mládeže se odehrává. Právě ten historický proces, nazývaný konflikt vědy a víry, boj vědy a náboženství. To všechno jsem prožíval intenzívně, třeba bez otřesů, ale pro mnohé a mnohé bývala škola místem nejtěžší krize. Škola laická, kde je zavedena, Nechává náboženství stranou, ale nedovedu si představit našeho člověka, který by rostl bez poznání Ježíše a jeho učení. Vždyť i obsah Starého zákona patří k základnímu kulturnímu majetku evropského člověka. Kdo by neznal obsahu křesťanství, byl by vlastně cizincem na naší kulturní půdě. A jak by kdo mohl pochopit evropské dějiny a řády, kdyby nebyl poučen o podstatě a vývoji církví? Ale tady je potíž, jak tomu učit? Z jakého hlediska hodnotit historické fakty? Těžké problémy pro školu. Já sám stále opakuju a zdůrazňuju, že náboženství. Je podstatným prvkem duchovního života a kultury. A proto mně je nejenom vyučování náboženství a o náboženství, ale i náboženská praxe velikou a nerozřešenou otázkou školské politiky. Vidím a slýchám, že slušný pokrok se udělal v umělecké výchově. Na národních školách. Jaké jen teď máme pěkné slabikáře z obrázky, dobré čítanky, jen mít ještě dobrou literaturu pro děti, obrazy a sošky v učebnách, aby si dítě ze školy odneslo živou potřebu umění. V mé době nás učitel učil hrát na housle a cvičili jsme se ve zpěvu, hlavně církevním to bylo něco. Dnes se žaluje na nedostatek času. Učební látky je víc než bývalo a proto se na výchovu uměleckou zapomíná. Tož myslím, zdokonalit metody vyučovací a času bude víc. Na venkově, jako jsem rostl já, byla Celá výchova jednodušší a primitivnější. Venkovské dítě nepodléhalo ani dnes ještě nepodléhá tolika dojmům jako ve městě, ale dnes se venkov rychle mění a změšťuje. Ne všude stejně. Slovensko a Podkarpatská Rus zůstávají podnes daleko venkovštější než Čechy. Na tyto rozdíly musí prozíravá kulturní politika dávat pozor. Už v dětství jsem slýchal, že venkov je zdravější než město. Zdravější fyzicky i mravně. V pozdějších letech jsem poznal názory socialistů proti městu. Moje zkušenost je, že město ani velko město není mravně horší a nemá na děti špatnější mravní vliv než venkov. Ani hygienicky není město horší než vesnice, spíš naopak. Všimněte si malých dětí ve městě a na vsi. Městský člověk má poměrně lepší lékařskou pomoc a hlavně sportem a sokolováním větší kulturu těla, při tom rychlém změšťování venkova je moderní výchova, hlavně moderní péče o tělo na venkově stejně potřebná jako ve městech. To je zavitý problém a vláda i veřejní pracovníci by to měli dobře pozorovat. Pokud se jedná o mravnost vesnice a města, řekl bych, že nemravnost je na vesnici jiná než ve městě vesnice je ve všem prostější než město tedy také v mravech a nemravech vesnice je morálně hlubší město rafinovanější Pochybuju, že venkov je speciálně pohlavně mravnější než města, co se o tom zává v povídkách, svědčí leda o špatném a povrchním pozorování i venkova, i města. Ostatně o tom už je odborná literatura, která potvrzuje můj názor. Tedy zas otázka výchovy. A ještě bych řekl, nevychovávají jen rodičové a učitelé dětí. Navzájem se rodičové i učitelové vychovávají dětmi víc, než se myslí. Pozorovat dítě s láskou a zájmem, z toho se dospělí mnohému naučí. A kdybychom ve škole vštípili dětem, Svobodnější, demokratičtější zvyky, řekněme, v pozdravování a styku, naučili bychom se tomu od nich. Jak říkám, dnes je situace jiná, než byla v mém dětství. Naše společnost se víc diferencovala. Vedle zemědělců, mezi kterými jsem žil, máme průmyslové dělníky a průmyslníky. Přibývá studovaných lidí, přibývá i boháčů, co dřív nebylo. Vedle teorií socialistických vidíte pokusy zbudovat filozofii zemědělskou. Průmysl a technika sebou nesou ideály amerikanismu. Pane, to jsou velké problémy, které mají také vztah k výchově a škole. Už se hodně pracuje v psychologii konkrétní a pedagogické, v pedopsychologii. Máme spisy o schopnostech dítěte a mládeže, o testech a psychometrii, o dětské úchylnosti a zločinnosti. To všechno je sice teprve v začátcích, ale je to pokrok, že se o tom všem víc přemýšlí. Nejvíc je třeba, abychom své děti víc milovali. Ne ústy, ale činy. Abychom se o ně víc starali a víc s nimi žili. To platí zvlášť o pánech otcích. Tak často vidět, jak takový člověk schrabuje peníze, aby prý se jeho děti měli lépe, ale v druhé, třetí generaci jsou peníze rozházeny a rodina vymírá. Je nápadné, jak je u nás málo starých zámožných rodin, tož raději se starat o rodinu tak, aby v ní rostly zdraví, slušní, samostatní lidé. Často o tom uvažuju, jaký je rozdíl mezi vesnicí, a ovšem i městem v době mého dětství a dnes. Dnes dítě je pod vlivem rádia a gramofonu, novin a po případě dětských časopisů, pod vlivem nejrozmanitějších ilustrací. Dnes se více a snadněji cestuje. O tom všem jsme my, děti, neměli potuchy. Neměl jsem co číst, slýchal jsem málo, cestovat jsem nemohl. Proto tenkrát kostel byl nám důležitější než je dětem dnes. Byla to jediná význačná budova vedle zámku, jenže do zámku jsme se nedostali. Kdežto do kostela jsme chodili a viděli takto jednou za týden budovu vzdušnější, větší, vyzdobenou, kde jsme slyšeli kázání a hudbu, kde jsme se celá ves sešli. Jak by dnes to kázání a celé ovzduší kostelní muselo být jiné, aby dorostlé a děti připoutalo tak jako před sedmdesáti lety. Zase jsme při dnešní náboženské krizi a vlivné její příčině.